to stejně, ale zatím to nefunguje. I když Pavel Širůček začíná na jistotu na družstvo. První trochu delší výměna zase. Skvělá výměna a troufám si říct, že... Sety 1-1. Vynikající. Otočit se dá všechno. To víme moc dobře. Ale stav 2-10. Teď už nemá kam uhnout. Nemá, ale na druhou stranu může být hrdinou. Může to utkání vrátit do boje o vítězství. Velice dobře dokáže poradit se servisem soupeře. Českého reprezentanta. A ten první je využitý po krásný. Slavička Elníňa, ruce nahoru. Onderka to nakonec ubojoval, udělal si to o dost těžší, než to muselo být. Nakonec to ale tento mladý hráč zvládá.